filmář, jako, že bych úplně se nějak extrémně zajímal, co vyjde za film nebo takhle, nějaké novinky. To nejsem zase, ale samozřejmě hrál jsem teďka v zahraničí zase, takže člověk tam v vozovkách nemá nikoho moc kolem sebe, takže toho času tráví víc doma na bytě, než by tomu bylo asi v Česku určitě, protože tam bych měl samozřejmě i další jiné záliby, ale ty možnosti jsou v tom zahraničí omezené a tím pádem se zajímám o ty filmy více a takže ten čas se tím v vozovkách zabíjí, takže teďka kor tento rok ve Finsku, když byl prostě zákaz kvůli covidu a chodit do restaurací, nebo potom vlastně už jsme měli zákaz se stýkat vůbec s jinýma lidma, takže ten čas byl vyloženě trávený jenom doma na stadioně, takže těch filmů bylo více a více a tak často jsem se na televizi snad v životě nedíval. Tak je to nejčastěji to je doma samozřejmě a v tom Finsku toho cestování není zase tolik, ale když jedeme nějaký trip 5 hodin nebo jedeme do Oulu, třeba to je 7 hodin cesty prostě, tak ty filmy postahuju a v autobuse si je pouštím a zabijím tím čas. Tak já mám samozřejmě rád zahraniční filmy, ale taky mě baví ta česká klasika, když prostě staré filmy jsem sledoval vždycky s tátou a ty hlášky tam v tom mládí to člověk tak nevnímal, ale když si to pustí potom později, tak to zase bere úplně jinak a uvědomí si tu souvislost třeba někdy v některých věcech a strašně mě to baví prostě je to sranda, která nikdy neomrzí. Takže já jsem si vybral takových 5 filmů. První je Tankový prapor. Další jsou Černí baroni. Samopal vzor 24 má kadenci. A něco modernějšího potom z té komedie české Teorie tygra. Chlapi vůbec netuší, proč jsou na světě. A my jsme tu od toho, abychom jim to vysvětlili. A potom mám John Wick z těch už potom modernějších takových akčních. A různé Marvelovky, Avengers a asi nejraději toho Ironmana prostě. Ten mě tak bavil odmala nejvíc a je to stejně, když ještě zmíním další filmy, jako třeba je Pán prstenů, tak to jsou takové filmy, které prostě mě nikdy neomrzely a když to takhle řeknu, nesklamaly. Takže když už to běží třeba někdy v televizi, jak se to vysílá, tak prostě si to s radostí pustím a baví mě to. Co mám neustále v počítači, tak jsou ty české klasiky, ten Takový prapor, Černí baroni, to tam mám stažené už několik let a vždycky s radostí prostě, když je ta nálada, tak se na to podívám a člověk to vlastně už potom nemusí sledovat úplně v kuse, ale prostě jenom to slyší třeba a může někomu napsat, ale prostě jak to slyší ty hlášky, tak se tomu zasměje a pořád ho to baví. Pan Miroslav Donutil, takže to je takový jeden z mých asi českých neoblíbenějších, byl jsem i v divadle na něj párkrát, takže ho mám strašně rád a prostě ty výkony, co tam předvádí, to je prostě famózní a nikdy to nesklame.